je připravený, nebo jsou připraveny ty speciální dipy. A pak mám jednu těžší recepturu z Afghánistánu. Myslím si, že je moc zajímavá, kdo už jste přistoupil blíž, tak je tady vidět. Já vás taky vítám za občanské sdružení Přátelé Račetice okolí tady v Račeticích. Jsem rád, že se vás tady sešlo tolik, že jste se na nás přišli podívat. A snažíme se vám tady ukázat nejenom všechno, co se týče cibule, ale vůbec jak ten venkov žije a že tady prostě je fakt paráda, pěkně. Doufám, že i vám se tady líbí. Tak je to dobrý. Takže přátelé, připraveni, já to s dovolením odstartuji. Muzika připravená, 3, 2, 1, start!
sky. Rammstein. Sass ist ein Schlag der Liebe, ist Krieg. Sex ist ein Schlag der Liebe, ist Krieg. Super, díky, že jste tady s náma byli v Račeticích, občanský sdružení přátelé Račetice a okolí vám moc děkuju za účast. Budeme se těšit příští rok a jinak Rammstein Tribute Show. Díky Romanu Maškovi, že jsem pozval dotáh. Příští rok vypadá to, že asi 14. září, uvidíme, co pro vás připravíme. Zůstaňte tady s náma. Celý občanský sdružení a přátelé, díky.